Čau lidi, tady vrátě z Austrálie, zdravím vás u dnešního živého vysílání, které zase rozdílný nebude. Čau lidi, tady vrátě z Austrálie. Tady to nefunguje, tady je paráda. Nazdar. Tak snad to bude fungovat jenom teda zase na Wi-Fi, jako včera bohužel. Chtěl jsem ještě jednou vyjít ven, zkusit to a už zase vím, že to nefunguje. Nevím, proč to nefunguje. Co se dá dělat? Nedá se svítit nic. Chtěl jsem vám to zase tady ukázat, ale nejde to. Z nějakého důvodu je to tady začarovaný. Nevím, jestli to je... Nic. Včera jsme měli krásné setkání s lidma v Praze, to se mi líbilo poznat pár lidí, děkuju vám za to, že jste si udělali čas. A jedna z věcí, co mě překvapila, nebo nepřekvapila, lidi mě nepoznávají bez klobouku. Když si ho sundám, tak mě nepoznáte. Takže musím si ho tam naoperovat na tu hlavu, abyste věděli, abyste mě mohli poznávat. Tak, jenom... Ještě k tomu trošku to cestování v Austrálii, já nevím, jak to máte vy, ale nenajezdil jsem toho tady ještě moc. V každém případě po ty dálnici nebo ty silniční komunikaci, když jedu, tak se připadám si takovej ve strachu, takový úzkosti. Když vidím, jak to auto se za mnou přiřítí, za mnou nalepí se, já se pak očima tlačím to auto, abych jel rychleji. Takovej trošku stres zbytečný. Někdo to tady asi má takhle rád, tak to tak žijou si. Pro mě je to docela nepříjemný. Ale teďko, já už jsem o tom mluvil několikrát v Austrálii, teďko pořád přemýšlej o tom, tam říkají, že bude hůř. Že bude hůř, připravte se, že bude hůř. A jsou to... Já jsem čekal, že bude hůř před 2 lety. Bylo to všecko úplně naopak. Když se všemu nedařilo, tak se nám dařilo úplně nejlíp. Což mě docela překvapilo. A teď, když by se nám mělo začít dařit líp, tak nám bude hůř, nám říkají. Oni vždycky přijdou takový zprávy, jen to tam tak prsknou a připravují nás pomalu na změnu. Znáte to, lidi nemají rádi změny. Máme rádi ten svůj klid, ten svůj stereotyp a když přijdou nějaký náhlý změny, tak nám to nedělá dobře. Třeba si vemte, rozbije se vám telefon, musíte si koupit jiný. Ale nechcete, protože jste byli zvyklí na ty tlačítka, na tohle, nebo televize, to funguje jinak, to fungovalo jinak, předtím byl se na to zvyklý, nechci změnu. Tak oni začínají s těmahle změnama nám to pomalu říkat, bude hůř, připravte se. Nejeste maso každý den, protože je to drahý, abyste ušetřili. Choďte brzo spát, abyste zbytečně nesvítili. A nebo takový podobný informace, jo? Ještě to není tak špatný, ale ono to bude. A jenom nás pomalinku k tomu připravují, aby jsme se na to, aby jsme o tom věděli a potom nás to tolik nepřekvapilo a nebyli jsme takový rozlabění z toho. Že pěkně pokouzí. Jak říkáte tu salámovou metodu, klasická salámová metoda, malinko. V Austrálii řeknou, budeme republika, až naše královna odejde, tak se staneme republika. Ale ještě to není aktuální, ale už nám o tom píšou. Zase nás k tomu trošku programují, aby jsme o tom věděli, že se to stane, že to tak bude. Nebezpečný hmyz za mnou lítá včela, to je jedna z nejnebezpečnějších v Austrálii. Všichni se bojíte těch hadů a štírů, no štíři tam nejsou, hadů a já nevím čeho všeho. Krokodýlu, ale největší zabiják je včela. Včela a kůň. Včela je hmyz a kůň je zvíře, že jo? Takže ty jsou největší zabijáci v Austrálii. Jinak, chtěl jsem vás teda tady vzít po těch přepeřích, já jsem si to zase připravil všecko. Zase to nemůžu ukázat. Jestli to budu muset přetáčet. Včera jste mi říkali, mluvili jsme, bavili jsme se o tom, zajímá mě, co vás zajímá. Je to pro mě poučný. Každopádně zajímají vás samozřejmě tyhle ty moje živý vstupy, že to není hraný, že se přeřeknu, že něco spletu, to vás baví. A když to nahrávám dopředu, že to není ono, že to ani pro mě to není ono, mě to tolik taky nebaví, protože tady vidím, že tam jsou nějaký lidi, dokonce mi i píšete, že nějaký zprávy. A připadám si, že jsem tady ne úplně sám, že jsem tady s váma.
A když to natáčím dopředu, tak je to takový, no, co se takový, říkám si to sám pro sebe. Teď to sice říkám pro sebe, ale ne tak úplně. Jste tady se mnou. Takže já nevím, co budeme dělat. Ta vesnice je pěkná. Byla i, musela být i významná, protože dokonce tady jsou cesty ze všech čtyř směrů se tady scházejí. To je zajímavé. To se někdy nevidí. Máme dva kostely, ale to, já to asi budu muset teda natočit. Jinak by to nedá spát. Dneska jsem se na to furt těšil. Zase jsem si říkal, bude to fungovat, nebude to fungovat. Mám tady dvě čárky, já nevím, kolik je potřeba čárek, aby to mohlo fungovat. Každopádně budu to muset asi zkusit odpoledne. Já, když se to nepovede, tak se to nepovede. A je tady pozvánka, chtěl jsem vás vám ukázat, kde bude v pondělí příští týden 27. to setkání, zase s fanoušky. A vím, že přepeře si to lidi pletou, jsou tady asi troje. Tak tyhle přepeře jsou u Jizery. U Jizery je takovej občerstvení z autobusu udělaný. Je to pěkný posezení. A může se tam i člověk vykoupat, když je hezky. A ptali jste se mě, co bude, když nebude počasí. Tak já jsem si ho naplánoval, tak počasí bude, o to se musíme starat, to už jsem zařídil. Dneska žádný čárky, no tamhle nějaká čárka, ne, to je drát, to není nic, žádný čáry nejsou. Ano, chválu rád slyším, děkuji za ní, ta mi dělá dobře, už jsem to říkal včera, chvála mi dělá dobře. A komu ne. A, no, takže jsme se z toho zase trošičku takhle zamotali. Člověk míní a internet to všecko změní, že jo? No, takže já se tady odsud ani nemůžu pohnout, protože to zase skončí. Což mě mrzí, no. Chtěl jsem vám to ukázat. Ale což. Tak. To asi budeme končit dneska. Už nevím, co bych říkal. Když si to člověk připraví, že někam vyrazí, něco vám ukáže a pak se to změní, tak jeden den to jde improvizovat, druhý den už je to horší. Ale možná, že jsem měl něco, jsem ještě tak nějak chtěl říct. Udělal jsem si tady tahák na ruku, to je klasika Austrálie, já jsem se tam vždycky smál, dneska jsem toho využil, protože ten papírek ztratím, ale napsal jsem si tam jenom číslici 1323, že to byly přepeře založený, abych na to nezapomněl. Jsem se tomu vždycky smál, jak si Austrálii píšou na ruce, jak si to popisují, jak to mají až tady, jako my jsme si to psali taháky. A oni si to píšou takhle taky taháky, ale ne do školy. Tak. Bohužel, já zkusím to teda natočit jindy, no a už tak to budu muset udělat jinak. Pro dnešek bude hezky. Teploměr ukazuje 25 stupňů, příjemně na sluníčku, rozpouštím se. A opravdu všem děkuju, co si udělali čas, co z vás, který nemohli, to se nedá nic dělat, já to chápu, někdy je to daleko ta cesta pro vás. V tom autě to není nic příjemného. Dneska je čtvrtek, 23. Vidíte to. Takže do neděle drtek. Uvidíme se zase jindy. Zkusím tu někdy něco natočit. Tak se mějte, ahoj.